vás. Čau, čau. Pohoda. Takže vítáme z našeho challenge. Co ještě bude? Tohle je náš první challenge. A budeme tady jíst. Teď nám to ukáž. první challenge budeme jíst to všechno. Chipsy prášek, Jedla soda, kyselina citronová, vanilkový cukr, smetana fix, nebo co to je, kypřící prášek, skořicový cukr a dort želé. A teď to zapijem Hello Kitty, můžete vidět. Tak já to začnu. Tak, vrhneme se do toho. To smrdí. To tam nasypeš celý, všechno? Jo. Teďka nasyp a pak to smíchej. Ty vole, to jsi měl něco nechat, nedávej to tam všechno. No tak už pozdě. Nedávej to tam všechno, vidíte, to tam toho nasál. To bude sračka na 3 dny. To bude, no. Co tam sype? Fuj, to bude hnusný, takže to nebudu. Nedávej to tam všechno, vole. Ty tam to syp má, no, tady mám spodle Hello Kitty. Tak jo, teď to všechno úplně nebudu dávat. No, už si tam pase ještě. A dobrý stačí. Dobrý. Tak jo, chutím. To žrát nebudu. Ještě to Počkej, mocha. Ty vole. Cukru tam dáme hodně. Ano, radši. Takže já si to tady přečtu, můžete vidět tady takový láky. Keci. To zase nasypal taky hodně. Teď smetana. Ty vole. Složené kyselina citronová 100%, cože? Vyrobeno v záchodě. Jo, doufám, že to je jedlý, vole. Třeba. No, nasyp to tam, všechno, co tam teď dáváš? Co já tohle? Takový prášek. Vidíte, co tam toho je, ty vole. Teď jdem na předposlední. A to je skořicí. Víte, a hned to je hnědý. Teď dortové žely. Aby to neodlával, nasyp to tam všechno. Tak, máme všechno. Tak, teď to postavíme. Tak. Takže otevřeme si Hello Kitty. Se neřeklo. Dobrý. Děláme reklamu Hello Kitty, je to Fajne. nejlepší. Tady připravím. Fajné. Teď dáme na zem. Teďka to nejhorší. Tak by nám papírky, ty krábo, tam to je fuj. To je zasraný, fuj, já to. Máš žičku? No tak vidíte, tady míchá. Už mi to teď já ukážím to. Co taky zamíchám. Tak jim to ukáž. Tady, abyste viděli, jak je to zamíchané. Je epicky. Fajné. Já sobě věřím, no sobě spíš nevěřím jemu, jo? Tady si myslím, že to nedám. Zamícháme. Dobrý. Tak si vezmeme. Já teď nebudu. To voní. Počkej, jsme to měli stejně, jako já si nebudu brát víc zbytečně. No ne tak. No. Ty můžete vidět? Je to pěkná. Čekej. Tady budu to ukázat. Koukejte. Pojď. Tady položím. Připravím Hello Kitty. Šlapu nedáte. Tak, jdem na to. Pojď do záběru. Sakra, mě se to vysypalo. To všechno vysypalo. Už se z toho nažeru. Dělej, pojď sem. Tak, 3, 2,
No, tak. Krása. Co dám ještě? Abych nevěděla. Happy. Se nedá. Ty sračky. Neskoušíte to doma, protože je to fakt hustý. Když se najde. Ta citronová, to se jedla soda fakt hnusno. Jo. Kdyby tam ty sračky To tam nebyly, je tak cítit. to dám. Tak. Bylo pro dnešek konec. Tak trochu jsme to nedali, no. No dále. Ale nevadí. Tak. To byl Poté náš- mějte se u to dalšího náš byl- challenge. To náš byl první challenge, takže to bylo docela dobrý, bych řekl. Ty sračky vyhodím. Já to vyhodíme. Tak čus. Tak čau.